Tak, jsme u Kamenného úlu, což je tady po žlutý značce ze Střezivojic směrem k Planému dolu. A Kamenný úl je takto uměle vytesaná jeskyně v pískovcových skalách tady, která je přístupná takto po schůdkách vytesaných tady v pískovci na takovém pilíři tady uprostřed. Zábradlí, které tady bývalo, už je dost poškozené, ale stále ještě slouží svému účelu. Tady vystupujeme právě do prostoru jeskyně. Tu máme tady takto před sebou. Tady je pohled zpátky na ten výstup. Tady je pohled na druhou stranu. Teďka vlezeme dovnitř do té jeskyně. No, jeskyně je vlastně takový tunel. Na konci opatřen takto dvěmi okýnky. Jedním větším, jedním menším. A tady, kdyby bylo vidět, tak vidíme, že je to tady opravdu uměle vytesáno. Tamhle se díváme směrem k východu, kudy jsme sem přišli, a je vidět, že je to skutečně takový tvar tunelu, kterým se dá v předklonu pohybovat. Jinak je to asi často využíváno trampy a možná, že ve středověku to bylo využíváno i jako skrýž pro nekatolíky a pro kolem 30. války a zřejmě i pro nějaké cennější předměty, které se tady schovávaly před švédským vpádem do Čech. Takže tady jsme už zase venku. Jedná se skutečně jenom o takový tunel. Tamhle ve stěně nad cestou žlutou turistickou jsou ty dvě okýnka. Takže tady se také sestupuje dolů. Takže tady je ta druhá štěrbina, kterou by se tam dalo eventuálně líst. A někde tam v té spodní římse jsou okýnka, které nejsou vidět odsaď. Ty by byly vidět asi tadyhle přes rokly tamhle z druhé strany. Každopádně jeskyně Kamenný úl.